máš u dnešního videa a pro toto video se budu snažit dát bin. A poprosím vás, jestli chcete, aby dělal tuhle tvorbu, prosím, zanechte like a odběr a jdeme na to. Tak, prosím vás, pane Pumpa. Jde to. Radši bych měl teda nějakou pumpu epickou. Další truhla. Ne, takhle se to mělo. Yes. Tak. No. Asi teďka půjdeme někam fajtit. Slyším střely. No. Tak jdeme fajtit. Tyhle truhly už necháme bejt. Borec dostal? Proto oba dva na mě! Tak to nechápu teda, ale jako... Rodua, nebo co? Tak proto to bylo video vše a zanechte like a odběr. Čau!